A máme tady úroveň číslo 3 a to je šermíř, jak už předvedl hej. Ale zatím v poklidu, já vám ukážu, jak ten šermíř vypadá. Vemu švihadlo, vemu ho do jedné ruky a točím vedle těla. Můžu jít takhle vedle, šup, šup, šup. Chceš to zkusit? Jo. Tak pojď. Tak dívej. Do jedné? Do jedné ruky. Výborně. Tak, dobrý. Stop. Úplně tady byl vítr. Šílený vítr. A to je vedro, víš? Já bych chtěl, ať trošičku zpomalíš, ale víš co? Vaneska ti to radši tak ukáže. Jo. Tak pojď, Vany. Tak, do jedné ruky švihadlo a jdeme. Krása. Vidíš, hej? Krásně, pomalinku, pod kontrolou, výborně. A máme jedničku za sebou. Super. Úroveň číslo 2, chytneš to do druhé ruky, to je levá a jedeme to stejný, šermíře. Nádhera, líbí se mi ta kontrola, pěkně, pomalinku. Už co, hej? Pojď. Jo. Pojď. Vany, teď se koukej. Pomalu, jo? Tak, víš co? Hej, dávej si pozor na to, aby se tě to nedotýkalo. Fakt pojedeš přesně, krásně jdeš pomalu. To ses moc zlepšil, za to tě chválím. A pěkně vedle těla. Tohle je super. A přesně jak to zvládneš, takhle pomalinku, tak můžeš zrychlovat. Ale tohle je moc dobrý. Dívejte, moc jak si, dobrý. Dívejte ještě, jak si do toho... Pojď si plácnout. Pojď si. Jo! Vanesko, máme úroveň třetí, poslední, a to chytneme teďka do dvou rukou. Tak, výborně. Ty ruce budeme mít vedle těla a jak budeš švihat, tak půjdeš vedle těla, takhle to budeš křížit. Jo, tak vyzkoušíme. Pojď. Tak, výborně, výborně. Super, Vany. Vany, pojď. A já ale víš co, já už jsem periferně viděl tady heje, jak to dělá a musím říct, že dobrá práce. Jo. Dobrá práce. Vany. On už se to normálně naučil. A pozdrav. Bum. Bum. Ah.